si taky ve tu chtěl pořádný vodácký počasí, když je srpen, ne? No. Počkáme na srpen, no jo. Máme letní helmu. Foxy, řekni mi, jaká to leto je řeka. Asi metuje. Metuje, jo? Jo, podle mě metuje taky. No, na Google Maps jsem našel, že by to mohla být metuje, ale co oni? No tohle ta metuje, ta teče přes Havlovice. Ne, ne, tam teče Úpa. Kajaky sem. Ty nejedeš na lodi. Kajaky sem, tak. Vašku, už ti zničit. No, je. No, to bude těžký. Že je skoro červen. Je mi horko. Míro, tohle ještě potřebujeme schoupnout. Jdeme pozadu. Oho. Paráda. Jdeme na půl plynu, to půjde dneska. Ahoj!